Aber er war nicht gleich. Ja, mal ja. Deine Brie. Ich bin hier in Roland, der war jetzt auch in Jürgen. Nástup na tu brzdu normálně na ní pořádně dupněte, jo, opravdu nebojte se, to nejlepší to brzdění je, když je to první se šlápnutí je tam to nejvíc brzdí, jo, super, díky. Další auto? No já jsem si přibrzdoval, že jo, proto jsem tam nešel na to. Na tu brzdu musí být hodně agresivní. Ty krása. Hezky zrychlej, no. Co, ty vago? Já jsem z toho trošku až vyplašený z toho, jak to zrychlil, protože jsem to sešláp fakt na podlahu. No jasně, to jsem dělal dobře. Hezký, lepší než předtím. A počkej. Tak další auto.